představit, jak vypadáš jako prase. Šup a rovnou tady, hop, hop. Ty taky, Brianne, hop, hop. Tak, výborně, a čekáte. Podívejte, jak vypadají ty lopky. A to jsem jenom hlídala z lepice a seš jako prase. Vydrž, já si to tady nachystám jenom. Rinko nebo hnoj. No check out, ale ty já se ale rozčílim do běla teda. To se nezažila. Čekáš, počkej, ještě kovereček pryč. Máš úplně černý podvozek. To je jako když jsi byla na přeli. Tak čekáš, výborně. Já se nachystám. A jdeme na to. Protože co? To musíme ospravovat. To je studený. No podívej se ty lokty černý. Co jsi tam dělala ty vole? Je to možný? To trošku, je to se nehorší. No tak ale počkej. No tak máš čtyři ty nožičky, víš? Až budeš chodit jenom po dvou, tak ti budu mít jenom dvě. Tak, to a ty lokty. Tak, nádhera. Otočit na druhou stranu. Nic jiného špinavého nemáš. Brianne, no tak tady nejseš na dovolení, pojď. Tak, jedna noha, zadní, no a ty lokty, no, ty jsou vždycky nejhorší. Jak se tam válíš. Tak, počkej. No to jste ale šikulky, ta Eninka taky. Počkej, čekáš, nikam neodcházej. Já si jenom najdu tadyhle. Tak, jeden nejdřív. Eninka, Brian, nebo Brian, tak Brian. Eninka, zůstaň. Brajo, pojď, hop. Zůstaň, Eni, hop. Tak, a čekáš. Čekáš, Eni. No, čekáš, to jsme to asi moc... Ty vole, to jsme to asi moc neumili, když máme takhle černý ten rantl odpívaný. Tak to třeba do ručníku. Tak, počkej, ukáž. No, co jsi tam dělal celou tu dobu? Eni, zůstaň, ještě musíš vydržet, až on vystřelí. Ty vole, to je na kompletku. To je na kompletku, tak vybuď. Tak, čekáme, tak. Tak počkej, ty. Tak, výborně. Čekám, počkej, máš čtyři nožičky a musíme je umýt, utřít všechny čtyři. Protože proč? Jinak bychom měli... Eni, co, pojď sem. Ty vole, pojď sem. Tak, ne Brianne, ty usteň, ty vystřel, tak ty už jsi utřenej, ty pojď sem, tak sedni si, tak, tak a čekaj.